investor si může, se může dostat k zajímavým nemovitostem. A to neplatí jenom v Anglii, ale i u nás. Je v lepší vyjednavací pozici, než ten, kdo musí čekat na tu hypotéku, než se to vyřídí. A je tlačený časem, když to kupuje za hotové. Řekne, hele, tady zítra dnes balík peněz, obrazně řečeno. Chci nějakou slevu, kupuju prostě hned a je to. A profinancovat se to dá prostě později, když financování bude zajímavější, než je v dnešní době.